Čověče, uvidíme. No, pozoříme list od politiky a na stránce těch babských rad něco o chřipce, o česneku, cibuli a tak dále, podobně v kuchyni nebo o hydroponickém pěstování rostlin. Takže toliko z víkendových halonovin. Zítra v trafikách nebo dnes v trafikách. A to je další věc, ano, Karlo, ty jsi to připomněl. Znovu to Publero, ono tam už je toto o půlnoci. Toto všechno už je o půlnoci, takže vlastně je to se slevou. Kvalita fotek je obrovsky, bych řekl, nadčasová, větší než papírová. A už o půlnoci vám to tam přijde a už budete mít ten informační náskok, jako něm bájí Česká televize, jeho poskytuje svým divákům, ale to by bylo na další velké povídání, protože těch story, co jsme zažili s Českou televizí, a ještě zažijeme. Ještě zažijeme. A to jsme si říkali, přišel tam ten pan Dvořák z té Novy, ten přeci, a dokonce byl jeden čas i v té Straně, že? Takže ten to rozžíbe a on nás takhle trošku zklamal. Takže to si budeme povídat někdy příště s Karlem Růžičkou. A Milanem Rokytkou. A dohy. Dohy.